tak nemůžete vyhrát kilovýho zajíce, krásného, úžasného, velkého, čokoládového značky Lindt od švýcarských mistrů, kteří vyrábějí s láskou a péčí z čokoládu. Kilovýho čokoládového zajíčka z kolekce Lindt Gold Bunny někomu teď předáme u Flory, u obchodního centra. David Salomon je na místě a popíše nám přesně průběh dnešní čokoládové akce. Tak Davide, přeju podruhé hezké dopoledne na Floru. Ahoj Michale, tobě všem bontoňákům, tak detaily z té dnešní bitvy, která byla zase obrovská, uvidíte i na www.radiobonton.cz. Natočili jsme totiž fantastický video. Přejeli jsme křižovatku na Floře směrem do Jičínský z kopce a vedle paláce s nákupníma centrama už stálo spoustu soutěžících a bylo hodně to dneska opět o rychlosti a nejrychlejší byl David, kterýmu gratuluju. Takže děkuju, tady David a všechny zdravím. Pověz nám, Davide, ty jsi byl dneska, soutěžil jsi poprvé nebo už jsi se snažil i v minulých dnech? Ne, já jsem dneska zkoušel po třetí, byl jsem na Andělu, na Florenci, všude pozdě a dneska to konečně vyšlo. A v čem to bylo dneska ta taktika lepší? Musel jsi třeba svázat ostatní soupeře, nebo jak bylo to o rychlosti, o síle, nebo o, řekněme, o fištronu? Ne, bylo to číhání na křižovatce a předpovídání, z kterého směru přijedete. Tak předpověděl jsi správně a ten tvůj zajíček kilogramový poputuje k tobě do žaludku nebo k někomu jinému třeba? No, poputuje pro jednu úžasnou kamarádku, i když teď ho vidím, tak bych mohl nejradši snět sám. Dobře, tak se nějak podělte a přejeme veselý Velikonoce a zase někdy při soutěžení. Ahoj na Bontonu. Tak jo, díky, ahoj. To je všechno z Flory, Michale, máš slovo. Davidovi gratulujeme a vám ostatním, tak alespoň popřeju krásný Velikonoce, ať už s čokoládou nebo bez čokolády. Ono, já si myslím, že si to i tak užijete. Tak čau. Tak jo, díky moc. Snad někdy příště. Jasně, určitě. Děkuji. Všichni, díky. Čau. Mějte se, čau.